Vojtíšku, tebe já znám jako malýho kluka, nebo hodně mladýho. Třeba je hrozný, jak stárnem, viď? Tady to člověk vidí, když třeba jde, ne, na 70. ale... Nezestárnu, doufám teda, ale tak dobře, no, když říkáš, že stárnem... S tím věkem vlastně nemá moc společného. No, je to tím, jak se člověk dokáže bavit. A já jsem o tobě slyšel, že ty se teda umíš bavit sex, sakra, herdek dobře. Já se bavím velmi dobře, to máš pravdu. A o čem teďkom přesně mluvíš? O práci, kterou teďka děláš, že si trošku vniknul po legendární babičce, legendární mamince do těch call show businessu. No je to tak, vlastně minulej rok, nebo vlastně řekněme, už na tom pracuju přibližně 3 roky, ale začali jsme budovat s mojí ženou, tak jsme začali budovat agenturu, hudební agenturu, je tam vlastně živá hudba, DJové, ozvučení, technika a vlastně jedná se o svatby a třeba firemní večírky a takovýhle věci, tak se tím aspoň trošku si přibližuju k tomu showbiznisu jako takovýmu. Docela mi to chybělo, musím říct. Jsem celou dobu za počítačem, že jo, programátor. Dělám v AI-ku, takže mám k tomu daleko. Hele, a samozřejmě já vím, že člověk takhle, když hraje, tak to není o tom, že přijdeš, naskládáš za sebe desky, nebo dneska už tracky. Jasně. Tracky a pustíš, že člověk musí tam sledovat spoustu faktorů, jako nálada publika. Jaký jsou to vůbec faktory? Jo, tak úplně jako asi nejlepší nebo nejvděčnější zážitek, tak je asi třeba ples, jo, kde prostě jsou všichni natěšený a vlastně musí se prostě navnímat, jak to publikum reaguje na jaký písničky, co je baví. A dá se dneska s tím vymýšlet už docela hodně věcí. No ale já se snažím dneska už jezdit co nejmíň, jo, protože tý práce mám hodně, je to prostě náročný a taky si vážím svého volného času nějakým způsobem, takže se snažím vlastně vytvořit ten tým, jo, dneska máme přes 200 DJů registrovaných u nás v té agentuře, takže... Takže umělec a ještě podnikatel a buržoáz. Buržoázní bych se nenazval, ale... Ne, to bylo samozřejmě po kusotě. Ale já bych teďka zvážnil, ty máš obrovský životní štěstí, že vlastně máš babičku, nemyslím tím Jiřinu Bohdalovou, legendární českou herečku, ale ve věku 93 let, což málo kdo z nás má to štěstí, že má ještě v jejich 93 letech. Jak toho čerpáš, nebo jak využíváš tohodle daru? No tak já s babičkou trávím hodně času, nebo... Hlavně nenazýváš babičkou, ty jí říkáš Jíře. Já jí říkám Jíře, no, je to tak. S Jířou já trávím hodně času, nebo minimálně, ona by si přála, abych s ním trávil ještě jako víc času samozřejmě, ale... To jsou všechny babičky. To je jasný, ale jako bych, řekl bych, že na poměry babiček, tak si myslím, že s ní trávím hodně času. A vlastně čerpám z ní hlavně tu energii, jo? Vlastně jak tady bejt takhle dlouho, čím to je, co jí nabíjím. Jsme si docela podobní v nějakých věcech, myslím si, že ta energie z lidí a vlastně bavit se v tom životě, tak to je jako to, co dělá nejvíc. Ne? Ona, tvoje babička, nebo Jiřa, to v životě taky neměla úplně lehký, živila sama rodinu, zažila si hlad a bídu. Myslíš, že třeba i tohle stojí za to její dlouhověkostí? No nebo asi určitě. Čemu jste přišli, když jste to rozebírali? No jako já si myslím, že fakt nejvíc je to tím se umět bavit a bavit se maličkostma, mít radost z maličkostí, to si myslím, že tomu přikládá tu největší. A musím říct, že mě třeba babička taky, nebo obecně jako rodina, tak mě vychovala v tom, že co si jako neudělám sám, tak to nemám. Takže vlastně snaží se mi simulovat prakticky ten stejný postup a vlastně díky tomu mám tu možnost třeba založit tu agenturu. Kdybych neměl tady ten způsob vychovávání, tak asi by mě to ani nenapadlo, možná bych hodil nohy na stůl, ale to mě se u vás strašně líbí, že nejste žádný rozmazlený fakani, což byste víceméně jako mohli být v téhle rodině. A jaký to je žít s dvěma takovýma, protože samozřejmě nemáš jenom Jířu, ale máš legendární herečku, mámu Simonu Stašovou, což je klenot našeho divadelnictví. Já se Simonou mám možnost nebo tu čest si tykat a vím, že ona velmi ctí rodinu, že o mámu pečuje, že o ní nádherně mluví.
Tak jak člověk vyroste a nemá žádný postižení, když je vedle takhle dvou silných ženských? No tak je to náročný, ale je to jako já to neumím asi popsat, protože já to jinak neznám, jo, jako pro mě je to normální, jo, a vlastně do toho jsem se já narodil a vždycky jsem chtěl mít ten dobrý pocit za sebe, nemít to prostě, že jenom jsem se narodil, ale mít prostě za sebe dobrý pocit, že něco umím, a našel jsem se právě v tom programování a pak ta agentura DJ Prague, tak ta mi udělala velkou radost, že jsem se teďkom právě dostal zase mezi lidi do toho show businessu, dostal jsem se prostě do společnosti a bavím se i jinak, no. Za to tě cením a určitě s naší kamerou přijedeme za tebou se podívat na svou akci. Budu rád. Taky děkuju moc.